paru jsem šmírákem, hejtů standardy. Zkresla kickafem lejnů, čekám na jiný karty. Společnost je v krizi, riziko vizí vysí u stropu jak pís. Co si čím budou, řekni mi kde jsou. Věty co byly kolty, stříleli z posty, že i ve Sinarlech hnali vonty. Pryč do uliček krádeží a kvílení, soudová slovní zásoba dětí zní jak mučení. Už není uličník, jak uličník je uzenej. Domácí fuchtle u TV pečenej, vařenej. Nasusej foglarovky, nech už 6 letech stovky. Vyběhni na střechy, pytlač u řeky pstruhy. Vidím ten ubolený ksik, když musíš ven. Od netu na vzduch jen pár metrů s košem. Intelekt bude smrdět vodoven, už se to blíží. Potupná generace blbců, co není svěží. Takže pokud jsme měli někdy na výběr, tak teď to vypadá, že máme jenom papír na výtěr. Děti jsou zaprděný, rodiče zkoučovaný, když žádný seznam je provinilý. Takže pokud jsme měli někdy na výběr, tak teď to vypadá, že máme jenom papír na výtěr. Děti jsou zaprděný, rodiče zkoučovaný, když žádný seznam je provinilý. Když města zrhne zima a nechá plekatej stůl, vykvetlí gengy žebrající GM 5,5. Mám to na očích a pod bejskou vnímám ty dny, kdy to bylo otočený, někdo vnímal ty mý. A teď mě v centru města ruší jako mladých fan. Libový maso, co je za rok samo s mimenem. Psycho a stres, cesty na pracák a zpět hroty. Žraločí boty, generace nechce koukat před. Kde jsme nechali hlavu, čím dál víc prostředků, ale žádná šance na nápravu. Je čas se povzníst, vystrčit ruku z davu a něco říct, třeba svou pravdu. Vyběhnu na peron, zjistit jestli je to tak, jestli mi před nosem ujede život nebo vlak. Až pak otevřu lahev z police, kde leží prach, tak zapijem strach z toho, že máme strach. Takže pokud jsme měli někdy na výběr, tak teď to vypadá, že máme jenom papír na výtěr. Děti jsou zaprděný, rodiče zkoučovaný, když žádný se s námi provinilý. Takže pokud jsme měli někdy na výběr, tak teď to vypadá, že máme jenom papír na výtěr. Děti jsou zaprděný, rodiče zkoučovaný, když žádný se s námi provinilý. Takže pokud jsme měli někdy na výběr, tak teď to vypadá, že máme jenom papír na výtěr. Děti jsou zaprděný, rodiče zkoučovaný, když žádný seznam je provinilý. Takže pokud jsme měli někdy na výběr, tak teď to vypadá, že máme jenom papír na výtěr. Děti jsou zaprděný, rodiče zkoučovaný, když žádný seznam je provinilý.